Je lepší mít architekta anebo projektanta pozemních staveb. Ať vám vysvětlím, kdo je architekt. Architekt je osoba, která je schopná se nad stavbou zamyslet opravdu jako z hlediska nějakého umění, aby to bylo dominanta, když ten dům postavíte prostě v tom okolí. Projektant je člověk, který dokáže vyřešit jakýkoliv technický řešení, aby vůbec to šlo postavit a nespadlo vám to na hlavu a dobře se vám tam bydlelo. Takže pokud můžu srovnat, co je lepší, tak vám řeknu pár výhod a nevýhod. Architekt samozřejmě bude několikanásobně dražší. Architekt opravdu udělá z vašeho domku na tom místě nějakou dominantu, že když půjdou lidi okolo, tak opravdu možná jim na tým zůstane zrak. Projektant, ten vám udělá jednoduché řešení, které bude funkční, abyste tam s rodinou klidně žili a samozřejmě bude tím lacinější. A pokud se vezmu ohledně stavby, tak samozřejmě projektant vymyslí takové řešení, aby ty konstrukce byly jednoduché, z normálních materiálů a tím pádem to bude dostupné pro všechny lidi. Takže odpověď je jednoduchá. Pokud máte hodně peněz a chcete, aby dům byl dominanta, vemte si architekta. Pokud chcete normální domek za normální peníze pro vaši rodiny, vemte si projektanta pozemních staveb. Pokud chceš více tipů, sleduj můj profil.